take me. Se šerifem, pičo, že ho budu mít, tak to zahraju, ty vole. Kubajs. No, tak to, co nám tady nabídlo, už radši nejdu. James, vole. Takže co by tady šlo nechat? Tinko, nechci ti to skurvit, škorpion, jole. Jitrnica. Tady moc nemám jako na výběr, jako. Tak jo, no, sorry hoši. Udělám jako rozhodnutí nepříjemný. Jdu s Polákama. Buďte toho budu litovat! Nebo... Vole, nebudu toho litovat, vole, to jsou dvě možnosti. Který se můžou odehrát. Adísku, jaký máš nick? Adísek, v? Ty máš silver, brácho! Já neříkám, že jste nubi v silver, ale já jsem chtěl. Dobře, jsem gold 2, tak má jít ke mně gold 1 a gold 3, nebo gold 4. Ať to můžeme spolu prostě nějakým způsobem hrát, ty vole. Snažit se, rozumíš, nějak to posunout, kurva. Jdu s Polákama, to jsem moc nevyhrál, ty vole. GG. Ale tady mám pocit, že si to prostě vyhraju, tu hru, ty vole. Teď jsem tu hru vypínal, tak co je? Proč se to vždycky resetuje? Ej, už toho lituju teď, nemám s kým mluvit. Hello team, už na to seru, už na to seru. Já to ani nebudu. Hello. I hope you will communicate with us. To je banda, píčo. Gratuluju, Aline! Píčo, oni komunikujou, celý tým, ty vole. Are you good player? I'm best player. Okay, that's... 3k people watching you guys, so please show them your skills. 3000? Yeah, 3000. Which is 3000 potatoes. Twitch.tv/mynick. Hey, easy. Go short, guys, come on. Yes, short. What? Yo! Don't spam my XP. Can they hear? Don't worry. One minute. What? Go! Check the back! Eminem! Nice. Where do we go? Short. Okay. Ty jsi čurák, vidíš, že srdci to do prdele, ty zmrde, kup si na to ty svoje drogy. Go, don't stop. I'm hit. Go. No, I will check the back, go. High fire. Jsi pičas, one low. One ramp, one A. Já jsem levá piča, take that AK. One behind. Pičo, to má docela. Tyba, to je akce, ty máš mě z toho, vole, srbě v rapce. Měl jsem beďar na pédej, souvisíkl tak daleko, že mi máma říkala, že je z toho na měko. Proto jsem šel vajíc a hned po ránu,
škrabal jsem se na péru. Short, short, short. Short, holy shit, holy shit, you didn't do that. A máme tady hráče MM, který se snaží to zajímat v páteční večer. A když Fety na sebe nezříká žláčku, tak nemá views. A právě proto je MM docela zmatený, protože neví, jestli má Fety mu fandit, nebo ho má být u prdele. Playtime, fuck him. Playtime, fuck him. Bot. I hit him for 75. Knock it, knock it. Co máš k jídlu? Vůbec nic? Vůbec nic? Jsem chudej streamer, který všechno dává do toho, abych se vykrmil cecky. OK. Watch me, purple. Come on, speak up. No one B, one B. Okay. Two minutes. 1 minute, one B. He's late, he's late. Go, go. Get clear. One dot, city. Dot, dot. City. Yes, sir. Don't shoot. Oh, that's it. Píča levá! Pustá, pojebaná, vypněte subchat, já chci spam, vypněte subchat, já chci spam, vypněte subchat, já chci spam, mám to mít, mám to rád, protože mám rád, když chat jede do prdele, takže pojďte všichni, píšte do chatu, ať jste v píči, všechno pojede jako ve středu v Třebíči. I am the best player in the world, motherfuckers, motherfuckers. Tyba, bych se třeba vožrat jak malá štětka, ale já nemůžu pít alkohol. Jisto. Spam! Spam! Špeku, špeku, špeku! Hej, kidi! Mám tady nějaký kidi! Čo, hrál to jak kripl? Sorry, I'm start playing right now. Fuck! Okay, pistol round, I guess. Jo, mám tady kidi, doufám, že vám je 14 někomu, je tady někomu 9, je tady někomu 9, ať to řekne, je mi 9, ty vole, tady jsou kidi, mám 10 let a mají hraju Minecraft. Okay, I think I got blocked. I'm going to take short. Go, go, I will tell you, I will tell you. One mid. How many mid? Check the mid. One B. 7, chci, aby mě sterovali kidi. No poš, no poš, tam poš. Go, go. Plant? City and mid. Short, short. Can you just defend the bomb? Left side low. Fall back, fall back. Nice, nice. Careful, careful, tunnel. P95 tam. Kde je to pičo? Bilo, bys dojde? Beside. Mě je 12. A proč mi nedáváte lajky, kidi? Proč mi nedáváte lajky? Na co mě jste jdou, kidi? Take whippo. Proč mi nedáváte lajky, kidi? Na co tady mám servilety děcka, který neumějou lajkovat? Try long? I'll be... One mid, no one lead. Day long, day long. Oh, okay. Oh. Jsem levá tlustá, biča! Minus 95 on long. 18, já chci kidy, hej, já úplně potřebuju, uděláme časopis. Hej hoši, zhejtujete mě, když udělám časopis. Já udělám Fetyho komiks. Fakt ho udělám. Udělám časopis Fetyho kokot. Fetyho zprostý příběhy. A rodiče to strašně nebudou chtít těm dětskám kupovat. A já to stejně udělám. Protože mě ty rodiče nebudou mít rádi, hochu. A já to stejně udělám. A budou to muset koupit, vole, dětskám, jak South Park, když mi mám. Ty vole, já udělám plišáky, já udělám všechno. Já to chci, přesně! Já to chci! Že děti, musíte si říct, já to chci!
udělám aj Tetris pro děcka. Jo. Fuck my ass. Ne. Mám radost prostě ze života, hochu. Chci někoho z pátý třídy, kdo se jmenuje Lojza, který mě bude propagovat. Jestli tady někdo z pátý třídy a jmenuje se Lojza, beru ho do marketingu. Do marketingového oddělení. Try short. Nice. Oh, nice microphone from Walmart. Lower tunnel, lower tunnel, lower tunnel. Lower tunnel, I'm from India, I love ty kokot, žeru rukama. Mit. Nice mic, Aaron. Mit. Hey, bist du dort? Du bist eine Schlafe, kokota. Come help me, eh. Hey, clear. Okay, push on. Planting. Hey, push. Go away. Orange, yeah. Your mic's broken. Yeah. City. One city. Oh my god. Play time. Hide. Just hide. Ninja. He's so lagging. City. Fuck. What? He got kid. Nope. So he's fucked up. Fuck me in the ass, bitch! I'm sorry. I didn't take my medicine. You're such an idiot. Did you drink? You are girl. I wanna sniff your panties. Did you take Viagra right now? Yeah. I have raketa in my asshole. I will fly on the moon. I will fly on the moon! A naprcám první kráter, který uvidím! Piču, vylez. Mid! Minus 30. Left side. I have raketa in my asshole. I wanna go on the moon. I have raketa in my asshole. Hey, I wanna fly on the moon. And we play like a bitches. You know how I touch my dick. And you know how to play game. Hey, she's sorry, I was nice and proud to play. Long or B? Long and don't plan for long, okay? Go long and don't plonk or do long. Don't hear you, Orange. Udělal bych si radši depilaci prdele, na to dneska mám náladu, ty vole, dát si izolepu do prdele. Let it go! Let it go! Fuck. Long AWP. Mám málo cukru, pičo, hraju jak piča. Nikdo nesleduje, čau. I'm stuck. To je zapomněl jsem práši. Oh, hell! Dělej, všude, vole, tady, vole, smog v Praze. Warcraft vůbec nevalí! Na Warcraft každej sere! Všichni hrajou Hearthstone! Hej, Joši, nemůžete se na mě dívat, jsem takhle zprostej. Ne. Já jdu hrát Minecraft. Jdu hrát Minecraft! Na to mám přesně chuť. Connection is not good. Na Minecraft. Potřebuji hrát Minecraft. Hej, kidi! Sdílejte to kámošům, když zapnu Minecraft dneska! Ty pičo. Jestli jo, tak to jdu udělat. Čau, skikínko. Yeah. You need to go shit? No, we need to wait for the teammate, no? Kurva. Já miluju Minecraft! Pičus.
two going. Up on B. One going. Where are them? Mid, one mid. A is clear, A is clear. Come on, come on. That's B. Plant, plant. Take off fast, it's more. Where is it? Where is it? Fuck. Did you get it? No, sorry. Pop is here. Oh, somebody left. Fuck! Ne, co ještě můžeme hrát? Co ještě hrajou kidi? Tvoje lolko. Vy jste skvělý kundibáni. Fatty pill, I'm gonna search you on YouTube. What? What did you do? Search. I'm going to search you on YouTube. Yeah, search me, no problem. Your fatty pillow TV. Yeah. Oh, nice. I record. I'm streaming right now on Twitch. Hello. Co tady zvedli, pičo? Ještě tady, vole, vzal bombu. Take the bomb from bot. Oh my god. One low. Take the bomb from him. Pičo. No, tady musím brát bomby, vole. Od botu, až to se zbudu vyjebat s kokotama. Tak, kdybych hrál vole s Jamesem, tak by se mi to nestalo. Já je... Go. Are you smurfing? Yeah. I'm smurfing. Já jsem smurfing! Bude si myslit, že jsem 500 000 odběratelovej CSkař. Že mám nejčí skill. A teď jsem mu řekl, že smurfuju, přijom jsem tady poslední. I don't give a shit. A teď se nepovat na stream a pochopí, že vůbec ne. Kind of language you're speaking normal. I'm speaking Czech language, it's ancient... Ancient language of old gods from Hearthstone. I'm heck. Jednička za jedna! Paní učitelka řekla! One tap, one kill. You see? One tap, one kill! Oh, nice round. Let it go! Let it go! Tell in four. One B. Yeah, thank you. Thank you. Ty vole bastard, donatel 220 korun! Píčo hoši, dík moc, to je největší donate tohohle večera do prdele! To je aspoň! To je support! To je support! Mid is down. Fuck! One window, B! Window. To je hezký. Pavlíček, Stánička a Bastříček! Pavlíček, Stánička a Bastříček! Dneska budou stříkat do stáničky a koukat se na hladový paničky. Omlouvám se, Stáníčko a Pavlíčko. Hej Joši, děkuju moc, nejvíc hodný. Bastr 84 donate 222 korun, 3 dvojky. Čau Fatíčku, koukáme na tebe, kalíme, žereme jak páně. Zdraví tě Pavlíček, Stáníčka a Bastříček. Milujeme tě, Špekosaure. Milujeme tě, Špekosaure. Hej, děkuju, že jste mě tak potěšili dneska. Fakt děkuju.
On my screen, I shoot him, but what? I don't know. Let it go! Let it go! Názor na mafii. Tyva, je to dobrá hra, na to nemůžeš mít názor. Na to nemůžeš mít špatný i názor, rozumíš, to nejde prostě. What? Let it go, let it go. Let it just go. Tyva, tak jsem si uprcínkal, hoši, že jako... 400 easy. Nazor na Kazmu, kdo to je? To je ten, co fejkuje Wally. Kazma, vole, má tým za sebou dobrý. That's all. What is your normal rank, Fatty Fiddler? Global Elite. Yes, me too, yes, yes. Global, also global, no problem. What's wrong with the global? I'm global. Easy man, it's easy. Tak vlastně hraju tak jako kostičkový Minecraft. Simple as that, global. B is clear, where are you? I'm coming, brother. I'm not coming, I'm ready. One shot, one shot. Top middle. Guys, you need to get him, man. Not guys. Die, one by one. You're talking too much. You're waiting too much. What the fuck are you? One meter. Xbox. Brumi, dojde 30 korun, toto si musíš pozrieť. Bejdavej si schudul. Je to vidět, kapa kapa. Já jsem schudol, ty koko. Včera jsem robil kliky na tvoje staré. So that watch just what? Oh, never. Go guys, play something. I'm the biggest noob here, so show me your power. I thought you were global. I'm lagging. No way, you're looks. Come on, man. Show me that. Oh. Fuck! You got wrecked by the short, short. Smoke. I fire bomb. Podle tebe je to úspěšná hra, jo, to je, no. To bych teda řekl, no. To bych teda řekl. Fuj. Mama. Ty, my to prohrajeme prostě. Cool. Hoši, sub hype. Teda sub chat hype. I'm going. Don't try. I think one more. To je krásný, sabové, ahoj. Děkuju, že mě podporujete, hej, fakt. Ale stejně no. Jako prostě lidi mají v piči. Just play time, play time, hide and play time. Don't worry. Pro tips. Ej, já musím tu židlu opravit, hochu, už mě to sere. Tak volej nohy, jak tady sedím na zemi, jak v Low Rideru, ty vole. No, I need to go workout. I need to go workout. I know why. He will go master bit, man. I'm culturista. Jak se to řekne anglicky, muscle man. I'm a muscle man. He says he'll walk going, out and going for gun at the plate. Two middle. Nice. Go along with me. This one. One T-spawn.
City. One team spawn green. Don't die. Planting. Nice. One middle. I'm planting, go. Come on, A. What? Was it short? Watch it. Plant for long, man. For long. No, I didn't. What? You were still. Got him. Why was he teleport? OK, díky, Vasre. He was lagging, man. Lag switch Kinger. Yeah. Why we got one watcher? Going short. He's my fan, man. No, it's my fans. I go short. You are so famous, guys. Yeah. I sent you a friend request, Fede. Hey, lidi! I like. Já jsem smutný asi. Taky jste byli někdy. Je to těžký, no. Oh no, jsem levá bučo, ty vole! Long, nice, cool. Long? For long. I back... Yeah, back shit them. Push. Yeah. One pet, one they platform. Knew I'm coming! Backstep! Backstep! FUCKER! Nebuď, já prdel domino. Já jsem takovej, ty vole, úplně zblázněnej, hocho, asi mě chybí udělat nějaký bordel. A nemám chipsy, nemám nic a nechce se mi to uklízet, ty vole, je to tak složitý, perve se vedle ve mně spoustu emocí, ty vole. Rozumíš? Let it go! Short. Nevím, teď se mě co to furt zpívám, já vám to pak pustím. To je strašná sraz. 120. Clutch. Až moc energie. Asi jo. Ale jako na jednu stranu jo a na druhou ne, jako jo. Jako jo, asi jo, no! Ale jako nechce se mi nic, ale jako máme energii nějakou. Going short. Potřebuji si vymrskat tomu tam. Potřebuji si vyhonit. I need to vyhonit. Yes. We need to see that, man. Yay. He got I'm me. Killing it. The bot has scout. B. You want that damage? B rush. One short. United one power. Short, they are short on mid. Come back. Fuck! I thought I am terrorist! Tohle já to prcám, ty vole, mě už to nebaví, tak se... Já jakoby nemám energii, já jsem právě takovej vyzevlenej piču. Půjdu se dívat na horor, ten mě vyčerpá. Pak si přijdu hrát, vole, v noci, vole, Minecraft. Pro 30 lidí, mám chuť streamovat jenom tak pro 5 lidí. Nemocnej lidi, neposlouchejte to. Teď jsem si jako dost sedl, jako, jsem si úplně přisedl. Teď jsem si fakt jako hodně sedl. Musí být příjemný třeba hrát jenom na streamu. Jako třeba bez webky a mají třeba 30 000 views. To jsi pak jako uspokojený, že jako nevíš, že nemusíš těm lidem dávat něco víc. To jsem nepochopil. Lower tunnel. B. One push. One shot, I think. Good check, B. Short. Marano, ahoj, chlape. Where is he? Short. Okay, short. I'm behind him. Nice bomb shot. Nice. This is what happens when I have two people. Easy force. This is the first time I queued up with
totálně přemýšlím. One who knocks, já jsem prostě takovej. Něco bych dělal, víš, něco asi kreativního, ale já nic kreativního neumím. Umím streamovat, jako jo, umím celkem bavit lidi, ale teď mě se chce jenom hrát jakoby, svým způsobem. Nevím, co bych dělal, hochu, víš, přemýšlet se mě nechce. Tvě, napsal bych knihu teď, maj, tak za 2 hodiny bych napsal. Asi to budu dělat. Nemůžu streamovat na Twitchi filmy, mohl jsem streamovat i Power Rangers. To by bylo samozřejmě velmi zábavný, to bychom se dívali na horory každý večer, to byla prdel. Short. One down, Thanos. Short. Ty vole, tak co je? Kill him! Nice man! Fap the pillow, calm down. High five. He muted us all. To jsem zřál úplně nátlak do hlavy, úplně. Já jsem prostě debižot, já jsem debižot. Vždyť když děláte tuhle práci v vozovkách, streamování a kokotování, na netu, tak prostě jste, jako trošku se to prolíná jako do reality, že jste prostě hlupá. To je samozřejmě. Nice. Si musíte počítat, že takhle to prostě funguje. Kill him. Nice. I don't think you. I love very much. Jo, dali by ti ban. Yeah. Počkej, no to nevím, hochu, dali by ti ban. Nemůžeš prostě jakoby streamovat vlastnictví někoho. Man, give me digger. Give me digger. Hello. Spin bot act. Oh. The fuck. Fuck. Mid, AWP. Okay. He's good, man. Já jdu hrát Shadow of Mordor asi, ty vole. Take care. Dřepníci, ty píčo. Don't make step. Too long. YouTube nevadí, nemůžeš streamovat prostě. Oh, fuck. One out. Ani YouTube nemůžeš dávat filmy, že jo. Tudu. One frontage. Kill rotation. One low it. Hit. Long. One low HP. You got. The fuck? Fuck my balls! You're like a hamster dying. You are from English? It's off Kavayak, man. You are from English? I'm from Germany, oh fucking Nazi. Adolf Hitler. No, I'm sorry, I love Buddha. I'm Buddhism. What the
I believe okay, okay, in another yeah, space. Yeah, yeah, yeah. How long? Long. How long? Okay. Pit. Ty vole, nepřetlačuj mě. Tom pík. Co to je pík? The concept. Teď jsem tu, myš vzal pevně jakoby do rukou, úplně jemně to mám, víš? Že to mám úplně pod kontrolou, mi přijde. Tu myš teď. Takže já jsem její pán a ovládám ji prostě doteky, úplně ladnejme a ona mi úplně rozumí. Ta myš podle mě, teď jsme úplně jakoby srostlí. Jak siamský dvojče jsem prostě srostlý. Guys. You're the baddest smurf. Hey man, I fuck your mother in the ass. Really? Thank you. I love her. Not good enough. Guys, I'm going to play right now, okay? You playing CSGO right now? I didn't start playing. Já miluju Minecraft! Znáte to, že? Znáte to, že? Potom. Bakvalán. Why? Bakvalán. Yeah. Yeah. Čumíš, piče. A hello. Short. Kruzi, ahoj. Fucking blue, don't push. Chill, guys. Small shot. Op shot. They're pushing. Going short. Nice. Small. Nice! Easy. To mě úplně bolí krk. Hoší. Já bych chtěl teď hrozně jít na nějaký sraz nějakých týpků, který nebyli venku, tak půl roku. A hrajou takový ty karty spolu, takový ty vole Might and Magic, nebo jak se jmenují ty karty. Tu bych si strašně šel zahrát, úplně s tlusto prdama, úplně ze smrt. What? Okay. Very good smurf. Thank you. Very good smurf. What is it? Čura. Oh, 1 minute. Ty vole, hoši. Fuck this. No. Magic, šel bych hrát Magic. Cruz 5551, resubscribe 10 měsíců v kuse, konečně už zase přišla výplata, tak aspoň vím za co utrácet. Dneska celkem nějaký nahypovaný, ne? Ahoj Cruzi, vítám tě na našem streamu, chlape, děkuji ti za 10 měsíců, nevím co na to říct dochu. Myslím, že by fakt bylo jako na čase, abych si vážil fakt jako dobrých fanoušků. Díky moc Cruzi, hochu. Nice aim. I was in the Nice skin. Ah, nice. Guys, we need to win this. You understand? Yeah, can you? Can I go? I have really my fans believe you. My fans believe in you. Guys, you said Iko, no? I didn't hear you. Oh, I have a lot of shit in my ucho. Do you need help? Yeah, I have a lot of shit in my ucho. I am related to Smurf. Shit in my ass. Just stay on positions. Guys, stay on positions and wait. I wait for my dog. No. Stay on positions. DV Blackenta, právě subscribe, vítej mezi námi, děkuju za sub, ty vole. Yeah, I got one. Short. Fatty pillow. You got this. Shut up. Op shot. Nice. Shot. Bait them, my rush. Activate aimbot. I damage them all. All. Both low. They're rushing. Orange reload. Kush. Nice, last low. Last he's there, he's short, right there short. I'm going to kill him!
Nice one! Hey, Pepsi Pillar, can you make your highest void? Highest what? Highest void. I don't understand. Like this. What the fuck? No, please, no, please. Somebody stick cucumber in your asshole. Yeah. I like to see. Guys, do you ever nakupovat on bazar? Yeah, thank you. No? B. Flashing. They're pushing the middle. Tam bych si tady to obilí místní! Take it, water. What? Fuck my mouse! Sorry, moje myš je pokurvená! Vole, už mám koláče, aspoň podpaří, jo, já nemám, tak to si... Buy up, take up and save. Jaký je plán na večer? Nevím. Okay. Yes. No save. Yeah, no close. Okay. Purple, you need to buy another gun, okay? That gun is up. Guys, I need to drop. Need to echo. Come on, come on. I don't think you're glow. We need to win this shit. Yeah. I want up. Flash, stop horse boring. Ty vole. Čím voníš? Jabkovým džusem, relax. Pizdu. Dnes to nevypadá na... Hele, no, sorry, no. Já se omlouvám. Nebaví vás to, vejď dneska. Mero. Pošeme tebe, mě tebe. On 3. Let's mid to V, 5. 4 mid. Easy clutch screen. And blue. Oh. I'm blind! That reaction. Too much aimbot for me. Fatty Piddle. Why aren't you playing? Čau Fatty, len jsem chtěl povědět, že si právě ztratil prvé město jako streamer z najvát sumy, lenže Agrelus mal už 1000, nic víc, díky za info, kámo, to je protože jsem zevlák a sledují mě kýdí. No, že? They never come, no. To víš, ty vole. Lepší je sledovat člověka v masce. Oh, secured. Very secured. Very secured. Lower tunnel. Fuck. Píče. Fuck your mother in Mother's Day. Guys, this is peachy. Jak picha. This is peachy jak picha. Force buy. Yep. This shit. Guys, just. Man, you're the fucking. You're the fucking smart. Saby mi klesají hlavně proto, že nestreamuju často, no, to je moje chyba, že jsem prostě líná piča. Mi to ještě prohraje. Flash. B. I rush it. B. Play carefully. No. Middle. Go, CT, go. Come on, Perto, secure. Need to win. There's an op here. Blue, wow, minus 4 day behind the car. Are you sure you're a smurf? No, I'm not smurf! Okay, good. Okay, nice. Oxen. Tunnel.
Honza 29 právě subscribe, Honzo, vítej mezi... Ty víš, to je dobrejší. Vítej mezi náma, chlape, děkuji ti moc za sub, nevím, proč to nedělá zvuky. Výborná videohra, výborná videohra. I go long. We need one long, one short, two middle. I'm short. Please secure long, because... Guys, we said two middle, not too long or short. Yeah, I'm short, alone. They come B. It's B. Don't rush them. That's what you get. It's B. Don't die. Oh, fuck, one spawn with... Co bych ti to říkal? Fča, když jsem Skype, já si jsem vkusa, ahoj, dneska jsi nějaký nastartovaný, ale jsem rád, jestli konečně po další době můžu pocit streamet s tebou. Tak pěkný večer, to bude Fčo, děkuji za 11 měsíců, doufám, že to vydrží ještě měsíc a budeme spolu rok. Stejně zbytečný, že to takhle hypuju. To je tour pro Raju, vole. Fucking watch behind. Watch behind, you fucking bitch. You're so bad. Fucking loser!